Ahojky lidičky, dneska si uděláme plněnou, jak se to musí říct, sekanou sýrem a šunkou. A jdeme si to udělat na grilu. Táto, rozdělej to. Nedělej tam na sebe. Můžu to zkusit nakrájet. Zase jo? Tak jo, tak. A tady u sebe. Táto, já toto nesnáším. Takhle? Na malý? No pain, go. Watch me flow like the river in the snow. I am built of iron, I am built of pride. Nowhere for the hollow man to hide. Under the skin, can you hear it? Let the war begin. I am the spark and I am the flame. I'm the one who's screaming my own name. It's calling from within. The victory is thin. The gates are in the chaos. The gates are in my soul. I am the thunder, I am the light. Born from the dark, I'm winning the fight. The gods don't decide. To bychom tady čekali 45 minut, než to udělal. Inside. Jo? Nějak jsem to napojila. Já vůbec to nemám. Čau. Ne, teda na grilu. V Hradci Králové. Jo. Já to dělal můj táta. To je tak chutně, radši bych to teď. Dobra. Ale už jsem plná, bohužel. Pojď. No, ale máš tyčí. Jo, jdeme tam.